Ahoj, já jsem Losta a vytvořili jsme pro vás svíčky od pičky CZ. Protože jsme sami velkými konzumenty svíček a z dostupné nabídky jsme nebyli schopni si vybrat kvalitní a cenově dostupnou svíčku, začali jsme si je vyrábět sami pro sebe. Ale chytlo nás to natolik, že jsme začali vymýšlet, jak tento náš koníček převést biznis. Vymysleli jsme a připravili si pro vás nabídku nejlevnějších ručně vyráběných svíček, vyráběných ze sojového vosku a dřevěným knotem. Aby dřevěné knoty lépe hořely a vydávaly krásný zvuk praskajícího dřeva, přidáváme do sojového vosku určitou část vosku gelového. Nyní vám nabízíme to, co nám chybělo. Svíčku podle přání, vašeho přání, vyberte si u nás nádobu, vůni a barvu a my začínáme vyrábět. Co je náš sen? Abyste stejně jako my byli konečně spokojeni se svíčkami, které vám navodí lepší atmosféru. Co uděláme s penězi, které na Hithitu od vás dostaneme? Použijeme je na marketing, reklamu a na oslovení dalších zákazníků. Vaše podpora i zpětná vazba je pro nás velmi důležitá. Pojďte i vy s námi tvořit takovou malou rodinu svíčky od pičky CZ.